Dědiny a vládci Ruska. Část 26. V celé dlouhé historii Ruského impéria a následně Sovětského svazu, ale i po obnovení Ruské federace, po rozpadu tohoto největšího státu světa, se našlo po více vládců, kteří se dostali k moci a poté státu škodili. V době počátku knížectví a posléze států a nakonec i impéria se do čela dostávali lidé na základě dědičných práv, takže národy žijící na území impéria v žádném případě nemohli své vládce ovlivnit. Po konci impéria a změnou státu na republiku byly sice volby předepisovány, ale lid volil jenom předepsané zástupce, do vedoucí úlohy státu tak opět neměl co mluvit, neboť si své vůdce jmenovali nejvyšší političtí bosové, kteří se do svých funkcí mnohdy také nevolili. A tak, i když je státní útvar nazývaný republikou, ve své podstatě založený na demokratických principech, do skutečné demokracie má stejně daleko, jako v dřívějších monarchiích či diktátorských režimech. Konec konců i dnes se ve většině států světa lidem, prostým občanům, demokratické principy vyhýbají širokým obloukem. Naší zemi v posledních letech nevýjíma A obdobně tomu bylo i v raných letech sovětského státu. Nikita Sergejevič Hruščov byl pro většinu obyčejných lidí jen prosmích. Zvláště když posazoval něco, čemu absolutně nerozuměl a popravdě řečeno on rozuměl, nerozuměl téměř ničemu. Kromě jedné věci, a tou byly až neskutečně vymakané intriky, kterými se dostal k moci a udržoval se v ní. Uvedu jeden příklad. Chruščov byl známým propagátorem pěstování kukuřice. Sám se moc dobře pamatuji, že v rámci naší poslušnosti vůči sovětským poradcům se na mnoha hektarech úrodné půdy začala pěstovat na místo brambor, obydíčí zeleniny naprosto zbytečná kukuřice. A dokonce pamatuji, jak nám ve škole učitelky zaniceně vyprávěli, jak v Sovětském svazu pěstují kukuřici s mnohem většími klasy a dokonce, zásluhou Soudruha Chruščova, i s více klasy, než je obvyklé. Samozřejmě to byl propadák, takže se po jeho výměně opět přešlo po staletími prověřený způsob pěstování plodin, které stát, a tím pádem my lidé, potřeboval mnohem více než nějakou speciální sovětskou kukuřici. A nyní se vracím k onomu směšnému tlouštíkovi. A odpuste, prosím, můj tón a pohled na něho. Ale já tohoto člověka od samého počátku přímo nenáviděl. Takže to musí být v mém povídání zřetelně slyšet. Ještě bych se rád vrátil k neuralgickému bodu současnosti Ruské federace a samostatného státu Ukrajina ke Krymu a způsobu jeho darování Ukrajině. V roce 1954. Bojoval Chruščov o vedoucí pozici ve straně a tím pádem i ve vládě a státu. Bojoval s Georgiem Malenkovem. Nebyl tudíž v pozici, kdyby mohl sám darovat Krym Ukrajině, i když si to přál. Předání celé krymské oblasti bylo provedeno v souvodu s tehdejší ústavou a schválilo ho Prezidium Nejvyššího Sovětu Sovětského svazu, Ruské federativní socialistické republiky a Ukrajinské socialistické sovětské republiky. Zasedání prezidia tehdy vedl právě Malenkov a k podpisu dal, dal darování Krymu Ukrajině Kliment Vorošilov. Tehdy tento dar byl vysvětlovan potřebou výstavby severokrymského vodního kanálu z nádrže na Dněpru a vhodnost provádění a hlavně financování velkých vodních staveb v rámci jen jedné svazové republiky, tedy Ukrajinské sovětské Socialistické republiky. I když je faktem, že Chruščov ve svých rukou nesoustředil tak absolutní moc, jakou měl Stalin, přesto jeho návrhy, co by nejvyššího představitele Sovětského svazu, byly většinou schváleny a mnohdy, až po jejich znesení mám na mysli Chruščovovy návrhy, se hledalo pro lidi vhodné vysvětlení a jejich odůvodnění. Příslušnost Krymu a Sevastopolu k Ukrajině byla pak potvrzena Sovětskou ústavou v roce 1997 a Rusko uznalo hranice Ukrajiny s Krymem mimo jiné i v Bělověžské dohodě z roku 1991 nebo například ve smlouvě o přátelství, spolupráci a partnerství mezi Ruskou federací a Ukrajinou z roku 1997, tedy za Jercina. Neoddiskutovatelným faktem ovšem zůstává, že již před rokem 1954 tedy před darováním Krymu Ukrajině, měl Krym autonomii ve společném státu, tedy v Sovětském svazu. Tato autonomie, což znamená vlastní parlament a vedení oblasti, ale také mnohdy zákony odlišné od zbytku státu, byla Krymu zachována i po vzniku samostatné Ukrajiny po rozpadu Sovětského svazu. Ukrajinské ústavy je zakotveno i všeobecné referendum, kterým je vláda povinna se řídit, pokud proběhne podle zákonem stanovených pravidel. Podle této ústavy hlasovali lidé na Krymu již po rozpadu Sovětského svazu a vzniku samostatné Ukrajiny. Tehdy lidé v referendu hlasovali o setrvání na Ukrajině. Poté, co tento stát zcela ovládli oligarchové a hlavně po Majdanu, kdy se vedení země plně obrátilo k nacionalismu, spíše však k nacizmu a fašismu, hlasovali krymané opět o tom a v součinnosti s ústavou zda chtějí se trvat na Ukrajině či zda se připojí k Ruské federaci. Tehdy se pro zapojení se Krymu do Ruské federace vyjádřilo bez přesně ve ukrajinské ústavy přes 90% obyvatel Krymu, tudíž při zařazení Krymu do Ruské federace v žádném případě nelze označit jako ruskou anexi Krymu. Vše bylo dle ústavy ukrajinské a vůle obyvatel. Stejně živé je tvrzení, že se krymské referendum konalo pod samopaly ruských vojáků, kteří na Krymu neměli co dělat. Již ve zmiňovaných smlouvách bylo zakotveno, že již sovětský svaz po vybudování velké vojenské námořní základny v Sevastopolu a při začlenění Krymu do samostatné Ukrajiny bude tato vojenská námořní základna ponechána ve vlastnické ruské federace a podle smlouvy podepsané oběma stranami na ochranu této námořní základny bude umístěn na Krym vojenský ruský kontingent o síle maximálně 33 tisíc vojáků. V době konání referenda bylo na Krymu pouze 22 tisíc ruských vojáků, kteří byli v době konání referenda povinně v kasárnách. To znamená, že se referendum nekonalo pod namířenými samopaly, ale ani to, že by Rusko na konání tohoto referenda vyslalo na Krym své vojsko. Naopak, mělo tam méně vojáků, nežli Rusku povolovala platná smlouva. Tolik tedy o Krymu a nyní se opět vrátím k sobě Nikity Sergejeviče Hruščova. Po karibské krizi, kdy bez trvání na tom, aby USA odstranili jaderné raketové nosiče z Turecka, a Sovětský svaz ve všem Americe ustoupil, se začala pozice tohoto nevzdělaného vláce otřásat. Čelil kritice nejen z vlastních řad, ale i kritice některých představitelů státu socialistického bloku. Sovětští představitelé si uvědomili, že Chruščov začal ohrožovat sílu státu s jinými mnohdy nesmyslnými reformami a v roce 1964 jej hlasováním v prezidiu zbavili moci a odstranili. Bylo to v krátké historii poprvé, dyn, Sovětského svazu tedy, kdy nejvyššího představitele odstranili spolustranici ještě za jeho života. Předtím byl jak Lenin, tak staným čele státu až do své smrti. Při jednání o jeho sesazení se ponejvíce hovořilo o jeho voluntarismu, subjektivismu, což bylo jen lepší vyjádření pro sobecké prosazování svých zájmů. Byl nahrazen dalším vládcem někdejšího ruského impéria, Leoninem Brežněvem. Ale než se k tomuto člověku dostanu, musím se ještě zmínit na závěr povídání o Horšovovi o jeho osobním životě. Byl třikrát ženatý a měl celkem pět dětí. Jeho první žena, se kterou měl dvě děti, zemřela na vtyfus při Hladomoru v roce 1919 zatímco on sám byl v armádě. Syn Leonid Chruščov sloužil za druhé světové války v letectvu a v boji zahynul v roce 1943. O druhé manželství nemáme žádné informace. Z třetího manželství se svou ukrajinskou manželkou Ninou, rozenou Kucharčukovou, se kterou se seznámil v roce 1922 v Doněcku, měl tři děti – Syn Sergej v roce 1991 emigroval do USA a tam přednášel na univerzitách. Svědčí to o tom, ke komu měl Nikita Chruščov blízko a proto zřejmě tak ustupoval. Ačkoliv byl všeobecně pokládán za Ukrajince, Chruščov byl rodem Rus. A jak říkám, ačkoliv osobně tíhnul Ukrajině a sám o sobě prohlašoval, že se cítí být Ukrajincem netajil svou náklonost k ukrajinské kultuře a s oblibou nosil ukrajinský historický kroj. Nikita Sergevič Hruščov pak zemřel v Moskvě 11. září 1971 ve věku 77 let. Ve funkci generálního tajemníka komunistické strany Sovětského svazu a tudíž fakticky ve funkci vládce Ruska vysílal Chruščova Leonid Ilnív Ilič Brežněv. A i s jeho to, rodokmenem to nebylo tak jednoznačné, jak si o tom za chvíli povíme. Narodil se 19. prosince 1906, tedy Leonič Ilič Brežněv, ve městě Kamianské, což je dnešní ukrajinský název, ale tehdy se město jmenovalo Kamenskoje. A zemřel 10. listopadu 1982 v Moskvě ve věku 75 let. A teď k tomu jeho původu. O Brežněvovi, stejně jako o se tvrdí, že byli Ukrajinci. Není to pravda. Brežněv se sice narodil na Ukrajině, ale jeho otec i matka byli čistokrevní rusové, kteří se přistěhovali na Ukrajinu ze zemědělské vesnice na Berežně Čelny, která leží v kurském oblouku v Rusku. Takže i když se Brežněv na Ukrajině narodil, podle rodičů byl Rus. Ovšem, v dokladech měl ukrajinskou národnost podle místa narození. Ale měl v tom zmatek, jak se patří. Tak například většina jeho dokumentů uváděla, že je Ukrajinec. Ale cestovní pas z roku 1947 nebo průvodní list k řádu vlastenecké války uvádějí jako jeho národnost ruskou. Ale pro nás je podstatné to, že se narodil na Ukrajině. Sám se jako Ukrajinec cítil a jako měl k Ukrajině neustále vřelý vztah. Členem šesazové komunistické stany bolševiků, zkrátka je velice známa VKSB, se Brežně vstal v roce 1931. Jako řadový komsomolec se zúčastnil kolektivizace a patřil mezi funkcionáře, jejíž kariéra započala při vrcholné moci Stalina. Nikdy řádně nestudoval prošel systémem večerního dělnického vzdělávání, které sice nemohlo nahradit klasické studium, ale tomu nebránilo k nástupu k vysoké politické kariéře. Vlna zatýkání a čistek v roce 1937 ho vynesla do stranických placených funkcích, ve kterých pak setrval po celý život. Působil ve vysokých funkcích na Ukrajině, kde tehdy vládl Chruščov, takže s ním spojil svůj život na následující čtvrtstoletí. Během Velké vlastenecké války působil, jak jinak, a stejně jako Chruščov, ve funkci politického komisaře v Rudé armádě. Ale byl zřejmě schopnější, neboť to dotáhl na hodnost generálmajora, na rozdíl od Chruščova, který žádnou vysokou hodnost za války neměl. Jako politruk se podílel například v řadě bojů v malé zemi u Novorosýska podílel se na osvobozování, Krymu a hlavně jako politruk 18. armády, která se od září 1944 podílela na osvobozování Československa, se Leonid Brežněv účastnil osvobození naší země. Na druhé straně se dne 26. listopadu 1944 zúčastnil jako host prvního sjezdu národních výborů Zakarpatské Ukrajiny, kde byl přijat manifest požadující připojení celé této oblasti patřící Československu k sovětské Ukrajině. Po válce již břežně zůstal klasickým aparáčíkem. Nejdříve působil v Záporožské a Dnětropetrovské oblasti, poté bylo to v roce 1950, byl ústředním výborem přeložen do Moldávie, kde dva roky působil jako první tajemník tam, tamnější komunistické strany a prakticky byl nejvyšším vládcem Moldávie. V roce 1952 se stal členem ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu a v témže roku se stal hlavním kandidátem na člena prezídia UV. <kly> Jelikož velmi dobře vycházel nejen s Chruščovem, ale již předtím se Stalinem, byl po její smrti odsunut na vedlejší kolej, ale potom dostal funkci na hlavní politické zprávě rudé armády a námořnictva. Zdálo se, že jeho politický vzestup končí. To bylo těsně před koncem Stalinova života a po jeho smrti. Jenže přišel Chruščov a jeho intriky a všechno bylo jinak. Zásluhou Chruščovových příjmluv byl v roce 1954 Brežněv zvolen opět tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu, a v roce 1960 byl jmenován předsedou prezidia největšího Sovětu Sovětského svazu. Ale to bylo až po první velkou, velké stanické krizi, kterou musel Chruščov ustát. A tu ustál i za pomoci Břežněva. Oni si pomáhali navzájem. To bylo v roce 1957, kdy byl Chruščov málem odvolán ze všech svých funkcí a především z postu prvního tajemníka Ústředního výboru Sovětského svazu, tedy z postu faktického vládce státu. Tehdy se proti Chruščovovi postavila většina členů předsednictva. Byli to Molotov, Kaganov, Vorošilov, Bulganin, Pervuchin a Šepilov. A byl to právě Brežněv, který zorganizoval spojení příznivců Hruščova, kterým šlo také o místa a tím pádem i o peníze, které jim zajistil právě Chruščov. Oba dva, tedy Chruščov i Brežněv, pak medializovali, že odpůrci Chruščova patří ke stalinistickému křídlu v komunistické straně a jeho kultu osobnosti a zaktivovala se druhá skupina mocných, pevně stojících za Chruščovem. Byli to Kyričenko, Mikojan, Aristov, samozřejmě Brežděv a dále pak Suslov, Furcevová a Kozlov. Takzvaná protistanická skupina byla nakonec veřejností odsouzena a Chruščov s Brežněvem slavili vítězství. Počátkem 60. let pak Chruščov odstranil již přestálého a nemocného Vorošilova na postu oficiální hlavy státu, tedy předsedy prezidia nejvyššího sovětu Sovětského svazu. Sice to byla oficiálně nejvyšší funkce ve státu, ale hlavní slovo měl vždy, a to již od dob Stalina, první tajemník seního výboru komunistické strany a tím byl stále Chruščov. Ten musel na místo Vorošilova jmenovat do této funkce někoho spolehlivého. A tím člověkem byl právě Brežněv. Ten sice musel opustit nejvyšší moc ve státě stanický aparát, za to však naplňoval ambice Brežněva. Zástupcem Chruščova, tedy mužem číslo dvě, byl do té doby téměř neviditelný a neznámý Kozlov. Pak její, toho Kozlova, po strašlivé háce s Chruščovem ranila mozková mrtvice a korunním princem země, tedy mužem číslo dva, se stal právě Brežněv. Tato pozice však byla již na hraně možností. Vedoucí roli si tvrdošíně udržoval Hruščov. Ten brzy rozpoznal veliké ambice Břežněva, který se neskrýval tím, že by jednou rád Hruščova nahradil. A proto Hruščov, známý indikář, chystal opět další stranické přesuny, aby odstranil nebezpečné konkurenty, včetně Břežněva. V absolutním vedení státu v této době před chystanými změnami byl samozřejmě Hruščov, Brežněv, Podgorný, Mikojan, Kosigin, Suslov a Šeljepin. A toto uskupení však neumožňovalo nahradit poměrně schopného Brežněva někým schopnějším. Takový tam prostě nebyl. A tak, aniž by na tom měl jakoukoliv vlastní zásluhu, Brežněv na tom druhém místě ve státě zkrátka zůstat musel. Ale jak říká ruské přísloví všeho do času, Katalyzátorem dalšího dění ve vedení komunistů v Sovětském svazu byla i zmiňovaná karibská krize a velmi špatná role Chruščova, který se zachoval jako podělaný spratek před křikem USA. Po této krizi se opět utvořila oponentní skupina politiků proti Chruščovovi a Brežněv vycítil svou šanci a okamžitě se přidal na stranu proti svému dřívějšímu chlebodárci. Prakticky to bylo spiknutí. V jeho čele stála pětice členů předsednictva. V první řadě to byl Brežněv, pak, pak Podgorný, Šeljepin, Voronov a Polianský, kteří si ale velmi šikovně nejdříve zajistili podporu vedení vojensko-průmyslového komplexu Sovětského svazu. Tam totiž tehdy působili i příští politici Ustinov, Maršán Malinovský, Grom, Gromiko a Jepišev. A Spiklenci šli ještě dál a zajistili si podporu i všemocné KGB, kde v té době působil v čele semichčasný, dále si zajistili podporu konzervativního křída v komunistické straně, které reprezentovali Suslov, Ponomariov, Ilíčev a další. V té době, kdy se Chruščov usilovně bránil, zveřejnil Obrežnivovi, že je úlisný had. Jenomže bylo mu to, tedy Chruščovovi, málo platné. Tento stanický puč již Chruščov neustál. V říjnu 1964 byl zbaven všech funkcí a penzionován. Po zrušeném hlasování se poté stal prvním tajemníkem Komisické strany Sovětského svazu Leonid Brežněv. V řízení kabinetu převzal Kosygin a o něco později se předsedou nejvyššího sovětu stal Podgorný. Všem ale pevnou rukou vládl Leonid Brežněv. Okamžitě si začal upevňovat svou moc, což ostatně dělal až do své smrti jinak o něm valné mínění nebylo. Do čela strany a státu se dostal nikoli v pro to, že by byl nejschopnějším z a právě naopak. Ti schopní se o tento post rvali, jak psi o zhozenou kost do kostela, nikdo z nich nedokázal zvítězit a tak se dohodli, že zvolí toho nejméně nebezpečného, nejméně vzdělaného, tedy břežněva. Vědělo se o něm, že nemá žádné valné vzdělání, mnoha státním záležitostem vůbec nerozuměl. Neměl ani vlastní politický program a vůbec se neorientoval v ideologických, ekonomických či zahraničně politických otázkách. A tak následovalo to, že z jeho někdejších spikeneckých kolegů se stali rivalové. Většina z nich byla naprosto přesvědčena, že dosavadní Brežněvovo vůdcovství je jen na krátkou chvíli, tedy dočasné, Jenomže Brežněv jim šikovně vypálil rybník. Ve svých rukou totiž sousedil klíčový mocenský sektor, a to kontrolu kádrů a obsazování funkcí, čehož dokázal stoprocentně využít po své osobní účely. A jelikož znal a věděl o důležitosti tajných služeb, dosadil do čela KGB svého svý věrného souputníka Andropova a jeho noschledy Cviguna a Cineva a stejně tak si zavázal v Sovětském svazu velmi důležitý vojensko-průmyslový komplex s tím, že jim nasliboval větší a větší peníze. Podobně jako jeho předchůdce Chruščov ani Brežněv, jak už jsem říkal, neoplýval nejen vyšším vzděláním, ale ani přílišnou inteligencí. Jeden rozdíl však mezi nimi byl. Zatímco Hruščov prosazoval mocensky své mnohdy nesmysly, například odlesnění několika set kilometrový pás lesů, který měl na pomoci zúrodnit neúrodnou krajinu, Brežněv se do podobných akcí raději nepouštěl a moc si pojistil tím, že všem stranickým aparátníkům sliboval zajištění jejich výnosných postů. Zcela pak rezignoval na kontrolu některých oblastí sovětské politiky, tak například velmi důležitou ideologii, tu vůbec nedělal a namísto něj to převzal tajemník ústředního výcholu, výboru Michal Andrevi Suslov. Řízení hospodářství státu zcela přenechal v kompetenci rady ministrů, jimž předsedal A.N. Kosygin. Ale ono je v politice vždycky nějaké to ale. Kosygin byl velmi ambiciozní a tak musel být pod kontrolou. A také byl, a to stanickým aparátem, který si vytvořil samozřejmě s posvěcením Břežněva paralelní struktury k vládě a pokud by Kosygin, co by předseda vlády, chtěl prosadit něco, s čím nesouhlasila strana a Brežněv, dostal okamžitě přes prsty. A tak se fakticky stal premiérem jenom pouhým vykonovatelem stranických aparáčíků a to se muselo někde projevit. Hospodářství v počátku vlády Brežněva, stále ještě velmi výkonné, začalo pomalu stagnovat. Bylo by potřeba nějakého nového impulzu nebo rozhodnutí k oživení ekonomiky, ale to by bylo na Brežněva příliš. Neudělal vůbec nic. Za to prohlásil, že žádné změny nejsou potřeba. Stačí, aby se pracovalo usilovněji a lépe. Tedy opět jenom nic neříkající politické keci. Tak to šlo až do počátku 70. let, kdy byla jeho pozice naprosto pevná. A proto se rozhodl zbavit se oponentů a konkurentů, ale i kritiků. Byl nucen odejít G. I. Voronov, což byl dlouholetý premiér Ruské federativní sovětské republiky, D.S. Polianský, místo předseda vlády, zodpovídající za zemědělství, dále pak musel odejít P.E. Šelest, což byl první tajemník strany Ukrajiny a dřívější šéf KGB, ale musel zmizet v dějišti propadlin i sám Podgorný. Namísto nich se Brežněv obklopil novými lidmi, samozřejmě naprosto lájálními a jemu oddanými, především z Dnětropetrovska, Moldávie či Kazachstánu. A moc ve straně tak získala takzvaná. Dnětropetrovská a Moldavská mafie. A ta prakticky vládla státu. Brežněvovi zůstali naprosto věrný, a to až do jeho smrti Suslov, Kirilenko, Tichonov, Černěnko, Andropov, Ustinov a Gromikov. Však si ta na jistě starší posluchači pamatují, zněla v televizi a v rádiu snad každý den. A jsme u konce 60. let 20. století. Ta se vyznačovala relativní stabilitou v samotném Sovětském svazu, ale i ve světě. Takže došlo k jevu, který vědci označují detent, tedy uvolňování napětí a oteplení mezinárodních stavů. Brežněvová vláda se sousedila na udržení stability a lze říci, že i poslušnosti v zemích socialistického tábora a varšavské smlouvy a prosadil si doktrínu, že v případě potřeby mohou vojska Varšavské smlouvy zasáhnout kdekoliv v socialistickém státě. Především v případě ohrožení jednoty socialistického bloku. A právě to se stalo v Československu na podzim roku 1967 a na jaře roku 1968. Národ byl tímto preským jarem a vedením Dubčeka tak nadšen, že za ním šel snad každý, samozřejmě až na skalní komunisty. Nikdo z nadšených lidí v Československu ani netušil, co praští reformátoři pro stát chystali. Totiž přesně to, co se později v roce 1989 již podařilo. Naprostou změnu na bezvřehý kapitalismus s doktrínou, že zisk je priorita, především zisk zahraničních korporací a lid, že je jen prostředek k výběru stále vyšších a vyšších daní. A toto všechno se u nás chystalo již v roce 1968. Vyústilo to v 21. srpen 1968 a v pádu pěti vojsk, teda pěti států vojsk Varšavské smlouvy. Byly zde jednotky nejen Sovětského svazu, ale i NDR, Polska, Bulharská a Maďarska. Proti tomuto vpádu protestovala tehdy jen Jugoslávie a z ní především Srbsko. Pravdou, a ta se buď neříká, nebo dokonce tají, ale pravdou je, že i sám Leonid Brežněv byl proti vpádu vojsk na československé území a tvrdil, že krize u nás by se měla vyřešit politicky a jednáním z pěti zúčastněných států při v pádu byl nejvíce hlasoval a byl nejvíce pro vpád Honecker z NDR, Kádár z Maďarska a Poláci. Naopak Brežněv a zástupce Bulharska hlasovali proti vpádu, byli však při hlasování a v se tak konal. Po něm následovalo ochlazení vztahu mezi východem a západem. A Brežněv se snažil seč mohl, aby je narovnal. Snažil se o mírovou koexistenci s imperialistickým táborem, jak sám říkal, a dopomohl opravdu k tomu, že se později začala atmosféra uvolňovat. Se západem, především spojenými státy, se vztahy vylepšily, za to se ale zhoršily s Čínou. Za ní stál také Brežněv za tím zhoršením těch vztahů. Tato roztežka vyústila k vojenskému incidentu mezi dvěma komunistickými zeměmi, Čínou a Sovětským svazem, a to na řece Usury. A při ní umírali vojáci na obou stranách. Sovětský svaz své stagnující hospodářství kompenzoval zvýšeným vývozem nerostného bohatství své země, a to i do kapitalistických zemí, a to zase přispělo k uvolňování napětí ve světě. Jenomže se opět ukázalo, že nic netrvá věčně. Přibližně od roku 1975 narůstaly problémy komunistické vlády v Afganistánu s místními náčelníky, kteří stejně fakticky v zemi vládli. Vyústilo to v požádání vlády, a je nutno dodat, že byla legitimní, o vojenskou pomoc Sovětského svazu. A v roce 1979 skutečně vojsko Sovětského svazu do Afganistánu vtrhlo. Tuto zemi, hornatou a velmi neschudnou zemi, nelze vojensky porazit. To by museli být použity jaderné zbraně a vyhradit veškeré obyvatelstvo i infrastrukturu. Konvenčními prostředky se to podařit nemůže. Přesvědčil se o tom Sovětský svaz, kdy válčil v Afganistánu 10 let až do roku 1989, kdy už bylo zřejmé, že éra socialismu končí, a tak se stáhly i sovětské jednotky, aniž by v zemi cokoliv změnili. O to tež se pokusili později Spojené státy. V Afga které v Afganistánu válčili dokonce 20 let. Ovšem, s tím, že Sovětský svaz tam válčil sám, když to USA do této naprosto zbytečné války zatáhla, zatáhly i členské státy NATO, takže v Afganistánu umírali i čeští vojáci. V roce 1979 to začalo a až do roku 1982 bylo fakticky Brežněvovo vůdcovství už jenom fikcí. Prakticky již nebyl schopen funkci zvládat a tak za něho vládli jiní. A kradli. A zem šla ke dnu. Šedá obchodní zóna se rozdila na maximum a okrádání státu lidem se stalo běžně, naprosto běžnou záležitostí, teda okrádání státu lidí, aby to, a lidé, aby to vůbec přežili, tak se naučili krást taky. Nomenklatura odhodila politické zábrany a okrádala stát naprosto veřejně. Sovětskou společnost v této době ovládala grontokracie. Proč? Na svých výnosných místech se zuby nechty drželi velmi staré stanické kádry, které měly jediné moto. Každý rok ulizuje dobrý. A tak na svých místech vydrželi až do smrti... I když již dlouho nebyli schopni formálně fungovat. No a to se muselo začít projevovat i v mezinárodním měřítku. Spojené státy a mnoho ostatních západních států začalo opět zvyšovat napětí v rámci studené války. Projevilo se to na Olympijských hrách v Moskvě v roce 1980, které USA a jeho souputníci bojkotovali. Jako odvetu bojkotovali socialistické státy následující olympiádu v roce 1984 ve Spojených státech. A hned poté nastalo období honosných pohřbů v Sovětském svazu. Tak například v roce 1980 zemřel dlouholetý premiér Nikolaj Kosigin. V lednu 1982 pak hlavní ideolog strany Suslov. A chýlil se ke konci i život samotného Brežněva. Ten již dlouhá léta trpěl srdečními problémy a poslední dva roky prakticky již nedokázal vládnout a stala se z něho jenom figurka. Ještě 7. listopadu 1982 se naposledy zúčastnil přehlídky k výročí Veřesoru na Rudém náměstí, když ho tam přivezli na pojízdném křesle a o pouhé tři dny na tomu selhalo srdce, a tak 10. listopadu 1982 Leonid Brežněv zemřel. A mezi starci v politběru začala tahanice o jeho nástupce. Nakonec a po velkých tahanicích a na návrh Černěnka byl generálním tajemníkem, tedy vládcem země, zvolil Jurij Vladimirovič Andropov. A tak se na něho podíváme. Jurij Vladimirovič Andropov se narodil 15. června 1914 v Nagudskaja, dnes se to jmenuje Soluno Dumotrijevskoje a zemřel 9. února 1984 v Moskvě. Pocházel z židovské rodiny a již v mládí se stal zapáleným komsomolcem využil velkých čistek, kdy se vyšplhal na nejvyšší posty mládežnické organizace. V roce 1939 po ukončení velkých čistek ve straně byl přijat do komunistické strany Sovětského svazu. Předtím vedl komcomolce v menších oblastech, ale po vstupu do strany se brzy stal prvním tajemníkem republikového komsomolu v Karelofinské republice. Během vlastenecké války se podílel na budování tamního partizánského hnutí a odboje a zajišťoval partizánům spojení s armádou. Ještě před koncem války v roce 1944 takyž přešel plně do stanických orgánů a stal se aparáčikem. Stal se tajemníkem republikového ústředního výboru v Petrozavodsku a přitom studoval vysokou stanickou školu při ústředním výboru VKSB. Málem se o něco později stal jednou z krvavých obětí tzv. leningradské aféry, která smetla celé vedení republiky. Jednalo se tam o řadu údajních kriminálních činů v podání tamních nejvyšších představitelů strany v celé leningradské oblasti a tato aféra nakonec vyústila v mnoho trestů smrti a dlouholetých vězení. Přitom se obměnilo celé stanické vedení této leningradské oblasti za zcela nové a neposkvenělé lidi. Andropov byl také členem vysokého stanického vedení, ale protože aktivně spolupracoval a napomáhal celému vyšetřování, tudíž nakonec nebyl zařazen vůbec mezi podezřelé. Při této akci tajných služeb Andropov přišel o svého dlouholetého ochránce a prvního tajemníka Karlo Finské republiky. Sám předpokládal, že nastoupí na jeho místo, ale nestalo se tak. Namísto toho byl převelen do Moskvy, do ústředního aparátu strany. Tam se stal inspektorem a dohlížel na Svazové pobaltské republiky. Po Stalinově smrti byl pověřen vykonávat funkci velvyslance v Maďarsku, ve které pracoval i v době maďarského povstání v roce 1956. Jeho aktivita, co by velvyslance Sovětského svazu, a vystupování během této krize mu velmi pomohlo v očích Nikity Chruščova. A přineslo to i ovoce, protože Andropov se tvrdě postavil proti tomuto maďarskému povstání a vyžadoval vojenský co nejtočí zásah. Proto byl velmi brzy z Maďarska odvolán a obdržel funkci vedoucího oddělení ústředního výboru Komunistické strany Sovětského svazu pro dohled a spolupráci s ostatními socialistickými státy. V podstatě stal se policajem, policajtem všech socialistických států, aby tyto státy poslouchali na slovo, co jim z Moskvy nařídí. V roce 1962 se stal jedním z nižších tajemníků UVKSS a získal si renomé jako znalec mezinárodní politiky, mezinárodních vztahů, ale i ideologických otázek. V jeho oddělení ústředního výboru se pak sousedil jakýsi mozkový trast poradců, kteří si udrželi svůj vliv na dění v Sovětském svazu až do dob Gorbačova. Po nástupu dvořice, dvojice Brežně v Suslov a po odstranění Chruščova z politiky se zdálo, že to bude i konec Andropova. Byl až přes příliš spojen právě s Chruščovem. Nicméně se pro Andropova vyvinula situace neočekávaně příznivě. Brežněv totiž potřeboval spojence proti svým kritikům a v podstatě opozici, kterou představoval především Šeljepin, Podgorný a Kosygin, a tak se stalo, že se Andropov zblížil s Brežněvem a ten jej zařadil do seznamu svých spolupracovníků. V roce 1967 se konečně podařilo Brežněvovi ostradit Nepohodlného šéfa KGB semičasného, který Břežněva nechtěl poslouchat, a novou hlavou KGB se stal právě Andropov. V této funkci si vedl úspěšně, protože v ní zůstal až do jara roku 1982, kdy se znovu vrátil do funkce tajemníka Ústěního výboru komunistické strany Sovětského svazu. Pod jeho vedením si KGB upevnila svou moc nad dohledem obyvatelstva. Pod její kontrolu se dostaly všechny sféry života, státu i společnosti. Ostatně právě toto činí všechny tajné služby všech států světa, že dohlíží a špiclují co nejvíce svých obyvatel, aby se náhodou někde nezvedla ona odporu proti státnímu vykořišťování lidí, neboť to se děje všude na světě a všude je to podobné. Andropov jako šéf KGB se sousedil především na boj s dizidenty, ale vedl svou organizaci, tedy KGB, i proti projevům nacionálního separatismu, což také hrozilo, ale zároveň bojoval i proti náboženství. Byl to právě Andropov, kdo přišel s návrhem na vysidlování dizidentů za hranice státu a ztrátu občanství, ale i za systémem, kdy byli lidé s jiným politickým názorem označeni za duševně nemocné, a následně byli zavíráni do psychiatrických léčeben naprosto zdraví, kde z nich určitými léky skutečně udělali psychicky nemocné jedince, kteří se již nikdy z léčebny nedostali ven. Tento postup byl Andropovem zvolen proto, že zahraniční služby a média velmi pozorně sledovala politické procesy a věznění neposlušných a informovala svět, zatímco psychiatrické léčebny stály mimo jejich pozorností. Andropov byl také hlavním aktérem v pádu vojsk Varšavské smlouvy k nám, ale i v pádu sovětských vojsk do Afganistánu. Na druhou stranu, jako šéf KGB vystupoval v letech 80 až 1981 velmi ostře proti návrhům řešit vojenskou okupací politickou krizi v Polsku, která ale nakonec vyústila ve vnitřní státní převrat. Andropov si uvědomil, že se situace mění. A právě proto v této době začal najednou podporovat reformní kruhy i v Sovětském svazu. To znamená, že začal podporovat ty, které předtím zavíral, tedy dizidenty. Jelikož Brežněv, jak už jsem říkal, poslední dva roky svého života značně upadal, otevřela se pro Andropova možnost usilovat o nejvyšší post ve státě. Brežněv sice původně vyzvedával své favority, k nímž Andropov nepatřil, byl to především Kirilenko a Černěnko. Potom však zemřel na jaře roku 1982 Suslov a pro Andropova se otevřela reálná šance stát se druhým tajemníkem UVKSS, tedy druhým mužem ve stát po Ale ten, jak víme, už fakticky nefungoval. A pak se rozhořel zákulisní intikářský boj mezi Andropovem a především Černěnkem. Brežně zemřel. A zákulisní boje přinesly své ovoce. Černěnko byl velmi, ale velmi slabý. A nakonec rezignoval a navrhl svého rivala Andropova, tedy Černěnko, protože zjistil, že nemá šanci. A tak byl Andropov zvolen generálním tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu, tedy vládcem státu, a stalo se tak na zasedání Politbira 14. listopadu roku 1982. Nový vládce Sovětského svazu Andropov, jako dlouholetý šéf KGB, měl skvělé informace, které nepronikly na veřejnost. A tak se pustil do některých bolavých míst v komunistické administrativě. Výrazným úspěchem, kterého Andropov jako generální témník KSSS dosáhl, bylo rozkrytí tzv. bavlníkové aféry šlo o obrovský korupční skandál. Při němž vyšlo najevo, že představitelé středoazijských svazových republik, zejména pak uzbecké a tádžické, po celou dobu Brežňovovi éry falšovali údaje o dodávkách bavlny s účastí dokonce některých velmi blízkých osob Brežněva a tak blízkých, že dokonce tam byl, figuroval i jeho zeď Jurij Čurbanov, tedy zeď Brežněva v této aféře. Během vyšetřování tohoto skandálu byly zatčeny a vyšetřovány zároveň tisíce osob. A Andropoch pak zadal úkol rozpracovat změny ve zprávách jednotlivých svazových republik. A tady se poprvé objevilo jméno Michail Gorbačov. Celou změnu a její uvedení do praxe však již Andropov nedokončil. Nestihl to. V únoru roku 1984 zemřel ve věku Neočekávaně zemřel ve věku 69 let. A před politběrem znovu nastal úkol vybrat nástupce. Nejlépe by bylo, říkali si ty špičky, kdyby se dostal do čela státu naprosto neschopný člověk, abychom s ním mohli mávat, jak jsme chtěli. No a tak se stal nejvyšším vládcem Sovětského svazu, stářím a nemocemi, zcela sešlý konzervativní stoupenec Brežněvovského křídla, Konstantin Černěnko. A tak se na tohoto vládce podívejme, i když vládl pouze 13 měsíců. Konstantin Ustanovič, Ustinovič Černěnko se narodil 24. srpna 1911 v chudé a početné robině v sibirské vesnici Bolše a Těs. Dnes už tato vesnička neexistuje, byla zatopena vodami Krasnojarské přehrady. Černěnko pak zemřel 10. března 1980 Pět v Moskvě věku 73 let. V období od 13. února 84, kdy nahradil zemřelého Jurie Andropova, byl nejvyšším sovětským politikem pouhých 13 měsíců. Zkrátka jeho jména Konstantin Ustinovi Černěnkou, tedy K.U.Č. Kuč, vedla mezi lidem v Sovětském svazu k velmi posměšné přezdívce Kučer, což v ruštině znamená kočí. Byla to narážka na jeho venkovský původ, ale především na to, že mu chybělo jakékoliv charisma. Neboť i za velmi krátkou dobu své vlády se zařadil mezi vůbec nejslabší vládce této veliké země. Byl sice, podle jeho osobních přátel, docela slušným člověkem, byl privlídný a laskavý, měl rád přírodu, ale i poezii. Ale byl fyzicky i psychicky velmi slabým člověkem, a jeho inteligence byla jen stěží průměrná. Spíše by se dalo říci, že byla velmi podprůměrná. A jenom to potvrzovalo, pot, potvrzovalo fakt, že od smrti Stalina nastala éra sovětských vládců s velmi průměrnou, spíše však podprůměrnou vzdělaností i inteligencí, což zákonitě muselo vést ke krachu státu což se také o něco později stalo. Když jej popisovali jeho kolegové stranici, uváděli toto, teď cituji. Nejvýraznější černěnkovou vlastností je abs naprostá absence jakékoliv výraznosti. Domnívám se, že toto hodnocení vystihuje naprosto přesně tohoto krátkodobého vládce Sovětského svazu. Podívejme se nyní na závěr dnešního povídání, alespoň na mládí tohoto člověka, abych se k němu a jeho působení v čele státu vrátit ještě v příští části tohoto cyklu. Mládí byl Černěnko mládeníkem. Pak narukoval ve 30. letech na vojnu a sloužil u pohraničníků. Za svou politickou kariéru vděčil sestře, vlastní sestře, která byla milenkou prvního tajemníka Krasnojarského oblastního výboru strany. A právě jeho sestra zařídila, aby se Konstantin dostal do Moskvy na vysokou stanickou školu, a to i přesto, že nikdy neabsolvoval více nežli základní vzdělání. Tuto školu samozřejmě absolvoval, ostatně jako každý, kdo byl politicky kovaný a byl na ní doporučený, taky každý absolvoval. No a poté byl poslán do Moldávie, kde se ve funkci ředitele tamního stanického agitpropu na počátku 50. let osobně seznámil s Leoninem Brežněvem. Ten tam byl totiž vedoucím stanické organizace, jak jsem říkal. Tento fakt později velice Černěnkovi pomohl v další politické kariéře. Byl totiž klasický byrokrat, který loajálně vykonával všechny příkazy nadřízených, včetně samotného Brežněva, a tak je jasné, že si Brežněv člověka, který mu nepokrytě pochleboval, docela oblíbil. Jako jedinému ze všech svých spolupracovníků Brežněv Černěnkovi tykal. Často se navštivovali a hráli spolu domino. Brežněv miloval hony a Černěnko jej věrně doprovázel, i když mu to dělalo veliké potíže. On měl totiž astma a lov jako takový přímo doslova nesnášel. Ale co by neudělal pro svého šéfa, že? A právě pro tento postoj Černěnka k Brežněvovi vedl k tomu, že se po smrti Brežněva ve stranických koárech povídalo, že Brežněv ve skutečnosti už zemřel dávno, ale teprve teď mu to Černěnko přišel oznámit. Tak, tak toto chodilo v nejvyšších patrech tehdejší sovětské politiky. Ale jak to bylo, vážení přátelé, s Černěnkem dále a o jeho nástupci, si povíme opět až za týden, Další části tohoto cyklu, který se nám pomalu, pomalu blíží ke svému konci. Však není divu. Už ho tady posloucháte. 26. týden a ještě není konec. Takže příští týden, v neděli, se budu opět těšit při 27. části. Cyklu dějiny a vláci Ruska, kde si dopovíme zbytek informací o Černěnkovi. No a pak už přijde na řadu Gorbačov. A to bude velmi zajímavé. Takže ode mne to je. Dneska všechno. Já se s vámi loučím. Teď si pustíme pár písniček. No a já předám ve 20 hodin dalšímu studiu Svobodného rádia, a k dalšímu programu. Ode mne ze studia Beta je to dneska. Všechno a já se s vámi loučím a přeji dobrý podvečer.